Pokud jste právě teď přišli k televizním obrazovkám, tak vězte, že dnes je první jarní den, kytičky, zvířátka. No, minisukně, prostě jaro je tady, přátelé. Jaro je tady. Jsem zvědav, jestli i Aleš Lehký v Polabinách je v Kraťasech, a jestli už se probudil ze zimního spánku a také hospodářská zvířátka i už to slyšíte. Technika. Aleši, dobré jitro. Dobré ráno. Já vás zdravím, ty minisukně se rozhodně povedly. Já si myslím, že na ty minisukně takhle po ránu je ještě čas, ale na zahradu, zvířata, květiny, jak jste říkali, už čas je. A já jsem v Lise nad Labem, na výstavišti, a abych byl konkrétní, protože ten seznam je obrovský. Jarní zemědělec, farma, veletrh zemědělské techniky a ještě festival dechovky. Každý si přijde na své, už od včerejška to jede až do neděle a se mnou je Ondřej Matouš, ředitel výstaviště. Dobrý den. Dobré ráno. My jsme v jaké části? Je tady spousta zvířat. Farma? Teď jsme na farmě, kde jsme pro naše malé návštěvníky především připravili něco, co normálně nevidí, takže tu přímo líhneme kuřátka, která jsme nasadili do líhně, a až do soboty máme připraveno, že se tady u nás bude něco líhnout, jo? Takže tohle jsou v podstatě opravdu dnes vylíhlá kuřátka. Neuvěřitelný. To jsem ani já neviděl ještě, tak co teprve děti to Jo, tadyhle vlastně je vidět, jak se hezky klubou. Tam teploučko musím. A tady už odkládáme vlastně ta která se vylíhla. Zavřu. Tady vedle Vrchu, tak. ze zhora. Tady vlastně už jsou... Tady máme kačata, kuřata, no a vlastně z těch hospodářských zvířat tady máme drůbež, králíky, holuby, telátka s kravičkama, ovci s jehňátkama, kůzlata, malý prasátka i velká prasátka, vlastně vše, co člověk může na farmě vidět. Já vím, že fenoménem jsou teď slepičky, mnoho lidí teď je má doma kvůli vajíčkům, tak co je vlastně potřeba pro takový chov? Nejenom těch slepiček, ale vůbec i tady na výstavišti pro vás teď v tuhle chvíli. Tak pro chov slepiček samozřejmě potřebujete kurník a pozemek a musím říct, že my tady máme širokou plejádu plemen, tak aby si každý návštěvník vybral to plemeno, které by jemu vyhovovalo. Ať už barevnou nějakou škálou, tak samozřejmě barevnou z kořápky, barevnosti z kořápky vajec, no a vše, co by se jakoby měl tady vlastně získat ty informace, tak je to odkrmení počínaje přes potřeby a vlastně i ty kurníky tady můžou doporučit chovatelé, kteří si mají pořídit. Já jsem slyšel, že i ty slepice mají nějakou povahu, každé to plemeno. Ano. Je trošku jiná i v tom chování. Čím menší, tím víc kokrhá. Jo. A i že je přítulnější trochu k lidem, nebo že si lépe zvykne a tak dále. Dá se to tak říct, dá se říct, že samozřejmě jsou ochočenější plemena, taková ty primitivnější, a pak jsou plemena, které si zase najdou to své, když mají velký pozemek. Každopádně, co je připraveno pro chovatele, protože jedna věc je zvířata, ale druhá věc všechny ty věci k tomu. Takže potřeby pro chovatele samozřejmě tu návštěvníci seženou nejen pro chov drůbeže, ale i pro chov králíků, i pro chov hospodářských zvířat, tak tu máme přímo odborníky a ono jsme to malinko propojili i s tou exotickou částí, kde tady máme i chov papoušků a především zase ty, kteří se třeba už dostali do špatných rukou a co se s nimi dá dělat tak, aby se zachránili. Já vím, že to jsou taky osobnosti. Přesně a tak. Když to není v rodině úplně v pořádku, tak to na sobě dávají často znát. Každopádně tohle bude asi lákat hlavně děti, že jo? Tohle je určitě pro to malé publikum, no ale jak jste sám říkal, tak samozřejmě je tu i pro starší připraven festival dechovky, nebo nejen pro starší, ale pro ty, kteří se věnují dechovce a kteří rádi poslouchají dechovku. No a ta zahradní část samozřejmě a zemědělská technika, tak ta je v hale B a v hale C. Až do neděle, to znamená, každý den je nějaký program i doprovodný. Ano, doprovodný především teda ten hudební, ale máme i vyhlášení potravinářského výrobku Středočeského kraje, které bude v sobotu od 10 hodin. No a co se týká těch dechovek, tak tam běží v podstatě nepřetržitě od 9 do 17 hodin běží každý den nějaké hudební těleso. Takže se dá říct, že celá rodina si přijde na své. Určitě ano. Od těch nejmenších až po ty nejstarší. Přesně tak. V dobrém slova smyslu. Máte to od vlastně včerejška, od středy do neděle, v Lise nad Labem na výstavišti. Jak je složité a jak dlouho to připravujete, protože jenom dostat sem zvířata je pro mě záhada. Tak samozřejmě my připravujeme zhruba 3 neděle a 14 dní takovouhle akci, protože v podstatě ty boxy všechno děláme tady přímo na výstavišti v Lise, nepůjčujeme si je, takže my jsme připraveni na to, aby jsme ubytovali od prasat až po telátka. Budeme mít povídání ještě po 8 hodině, kam nás pozvete potom? Tam půjdeme na venkovní plochu, kde právě ukážeme, že tady prodáváme samozřejmě i stromky, keře, květiny, to, co ten člověk už potřebuje, aby se
Přesně tak, dnes je v podstatě rovnodennost, takže už víme, že ty zahrádky opravdu si můžeme začít upravovat. Vlastně od dnes začíná jaro. Přesně tak. Tak my se na vás budeme těšit z výstaviště Lysá nad Labem ještě jednou. Až do neděle tady můžete vyrazit na všechno, co je potřeba pro jaro, zvířata, sazenice a samozřejmě přijde si na své celá rodina. Tak se těšíme zatím.